Krásný dobrý den, milí diváci, sledujete aktuální novoveský měsíčník. V úterý 27. března se uskutečnilo zasedání zastupitelstva obce. Na programu bylo uzavření rozpočtu za rok loňský i investice do roku letošního. V první řadě se zastupitelé zabývali ještě loňským rozpočtem, který prošel krajským auditem. Na loňském hospodaření nebyly shledány žádné nedostatky a tak může obec podle svých plánů investovat uspořené prostředky především do obnovy památkových domků. Jsme rádi, že se nám po několika letem úsilí daří jednat s Českými drahami o výkupu pozemků, kde je komunikace kolem nádražní budovy a některé pozemky na hřišti fotbalového klubu. Takže jsme právě schválili výkup těchto pozemků a otvírá se tím cesta pro možnost opravy té komunikace. Zastupitelé se také zabývali přidělením názvů dvou ulic, a to v lokalitě Nivky, kde budou nové domy nyní stát na ulici Luční. Také na druhé straně obce, tedy od kovovýroby směrem k fotbalovému hřišti, si přibývající výstavba domů vysloužila nový název, a to ulice Sportovní. Jsme usoudili, že jednak vede teda ke hřišti fotbalového klubu a jednak slouží jako cyklostezka, pohybují se po nich inlinisté, po ní tak jsme usoudili, že ten název Sportovní je takový adekvátní tomu. Horkou novinkou je také to, že zastupitelé zrušili soutěž na studii a projektovou dokumentaci nového objektu knihovny. Veškeré nabídky projektantů totiž přesahovaly částku 10 milionů korun, což je pro obec horní hranice. Byly tři možnosti, buď to úplně zrušit ten záměr nové knihovny, nebo nějakým způsobem velmi omezit tento projekt, anebo jít cestou nějakého komplexního projektu, včetně řekněme nového obecního úřadu na záhumení a zakomponování do toho i budovy kina bývalého, tak právě po této diskuzi vyhrál ten třetí názor, tedy že oslovíme tu vítěznou firmu, která podala ten nejlepší návrh původně na tu knihovnu, aby zpracovala studii vlastně na celý ten, řekněme, komplex budov. Obec se poté vynasnaží získat na opravy finanční prostředky z dostupných dotačních titulů, což ale rozhodně nebude jednoduché. Na začátku by ale měla být aspoň studie. Zastupitelstvo se zabývalo také novým využitím pozemku za pečovatelskou službou a zahradou mateřské školy, kde se prapůvodně počítalo s moderní školní budovou. Nyní byly pozemky uvolněné pro účely rodinné výstavby. Podle té rozlohy toho území by tam mohlo vzniknout až 20 nových stavebních míst a plánujeme tam také rezervu na sportoviště, konkrétně pro hřiště základní školy, aby tam mohla škola plnit svůj vzdělávací program v oblasti tělovýchovy a sportu, ale také, aby to hřiště potom sloužilo širší veřejnosti. Obec Ostrožská Nová Ves vykoupila dům u mostku v Chylicích. Okamžitě se začalo s jeho demolicí, která umožní budoucí využití tohoto pozemku. Starý domek hned u mostku už svým majitelům sloužil jen jako úložiště věcí. Neobydlenou budovu se rozhodla vykoupit obec Ostrožská Nová Ves, a to hned z několika důvodů. Především tedy dojde v rámci rekonstrukce hlavní silnice k podstatným stavebním úpravám mostu, který bude zmodernizován a objekt při těchto pracích překážel. Druhou příčinou je budoucí možné využití pozemku. Takže jsme se domluvili s majitelem a vykoupili jsme objekt a vznikne tam cesta, která bude do budoucna propojovat lokalitu Záhumenice, kde se do budoucna bude stavit. Obecní úřad vynaložil na nákup budovy 300 tisíc korun. Objekt se téměř okamžitě začal také postupně bourat. My jsme domluveni s firmou, která bude tady bourat ten most, takže my vybouráme veškeré dřevěné zařízení a zhodíme střechu a zbytek už by provedla ta firma, takže myslím si, že to bude velmi rychlé. Volná plocha se začne v komunikaci proměňovat, až to bude aktuální, tedy v horizontu několika let, kdy budou lidem k dispozici stavební pozemky v lokalitě Záhumenice. Prozatím tak bude pozemek bez využití. Obřadní síň v Ostrožské Nové Vsi byla v sobotu 24. března svědkem nové tradice. Tou by se mělo i do budoucna stát přijetí úspěšných zástupců sportovních klubů a zájmových organizací z řad dětí a mládeže. Celkem 15 vybraných nejlepších jedinců z řad dětí a dospívající mládeže bylo pozváno na první oficiální přijetí starostou na radnici obce v Ostrožské Nové Vsi. V Ostrožské Nové Vsi toto ocenění nikdy nebylo a nezávislí kandidáté, kteří teď jsou v zastupitelstvu, požádali
aby tady to ocenění proběhlo, takže jsme dostali příkaz a splnili jsme to. Myslím si, že se to podařilo a že to je pěkné. Starosta Stanislav Tureček ve svém úvodním projevu neocenil jen výkony nejlepších 15 mládežníků, ale poděkoval za jejich výchovu, také jejich rodičům, trenérům a funkcionářům jednotlivých zájmových organizací. Já jsem rád, protože jako i ke sportu, i tady v těch společenských organizacích je nutné, aby ty děti někdo přivedl a aby vlastně jsme jich odlákali od televize, od těch počítačů, takže je to dobře a podporujem to. Mezi oceněnými byli zástupci většiny organizací, které v Ostrožské Nové Vsi působí. Nescházeli ani zástupci fotbalového oddílu. Svůj první podpis do pamětní knihy obce věnoval i kanonýr místní mládežnické Kopané Matěj Zumr. Pro toho bylo rozhodování, jakému sportu se má věnovat, celkem jednoznačné. Když byl malý, tak hrával taky fotbal, tak jsem hrál po něm taky fotbal. Stejně jednoduché rozhodnutí měl i další z oceněných, úspěšný člen včelařského spolku Marek Bedřich. Protože už můj děda včelařil a zaujal mě pane šport, když nám byl ukazovat ve škole o včelách, tak jsem začal včelařit. V Ostrožské Nové Vsi v současnosti funguje celkem 11 sportovních organizací, 5 zájmových spolků a 7 kulturních sdružení. V dnešní době je velmi náročné motivovat děti ke sportovním a dalším aktivním činnostem. Proto potěší, že se mládeži v Ostrožské Nové Vsi tak daří. Oporou kulturního života obce je nepochybně folklorní soubor Novovešťan. Pod ten spadají celkově 4 menší celky, mezi nimi je nejmladší dětský folklorní soubor Poměnka. Dětský soubor Poměnka funguje v Nové Vsi od roku 2004. Jeho členy jsou místní školáci, kteří vystupují s pásmem regionálních tanců i písniček. Děti z Poměnky se pravidelně scházejí v místním kině, kde pod vedením Jaroslavy Bedřichové a Michaely Juráskové pilují svá vystoupení. Teď právě jsme nacvičovali pásmo Hlucké písně, protože už to je takové starší pásmo, ale máme nové děti. Zase ta generace, jak si nám část z námi odešlo, přišly nové, takže opakujeme to, co vlastně už jsme kdysi dělali a všechno, co umíme, tak se snažíme zase další generaci předat. Poměnku mohou navštěvovat už předškoláci, ti ale většinou kolektiv starších dětí špatně snášejí. Věkový průměr dětí se tak pohybuje mezi 1. a 6. třídou. Pak už je chuť k tanci a zpěvu trochu opouští. Mnoho z nich se ale později k folkloru přece jen vrací. Práce s tak malými dětmi ale není jednoduchá a zkouška souboru někdy připomíná krocení divé zvěře. Je to hodně náročné, děcka jsou nedobré, někdy se neumí chovat a je to těžké udržet, aby byli v klidu a v pozornosti. Je to složité. V současné době má Poměnka vyhlídky na nové autentické kroje, na které se podařilo získat finance od nadace Děti, kultura, sport. Peníze máme nachystané, že uděláme nové kroje holkám, protože kluci už mají kroje. Máme 5 jako celých pánských krojů, nebo chlapeckých, takže máme, teď to právě domlouvám s paní Romanou Habartovou, že bychom dali dohromady, aby to odpovídalo jednak dětskému rázu a tak, aby to trošku bylo připodobněné vlastně Nové Vsi. Nejčastěji děti z Poměnky vystupují na hodech nebo při vánočních akcích. Vidět je ale můžete třeba i v místních lázních. Folklorní soubor to ale není jen suchý nácvik tradičních krojů a slok, ale je to pro děti také zábava. Oni jednak rádi aj tančí, ale oni vlastně se sejdou, je to jiná skupina děcek, jak vlastně ve škole nebo ve třídě. Zahrají si hry, vyblbnou se tady, no, takže ty hry je možná po tom tančení nejvíc lákají z toho. V Ostrožské Nové Vsi se otevírala voda. Jako už tradičně se o to postarali nejen místní vodáci, ale i jejich kolegové. Vodu z Kunovské Tabule i Labe odemkli na plese ve sportovní hale. Vodácký ples pořádají novoveští sportovci už od vzniku samostatné České republiky. Po téměř 20 letech se tak rozhodně dá mluvit o tradici. Dechovku, orchestr nebo kapelu, která hraje plesové songy, byste na této akci hledali marně. Hudební smršť tady vždycky zaručí rocková skupina, tentokrát to byl premiér. Co se týká posledních let, tak se přátelíme s kanoistama ze Sezemic, odkud vlastně je Martin Doktor, olympijský vítěz, no a tak se vzájemně navštěvujeme. My jedeme zavírat vodu k ním v říjnu, oni přijedou k nám otvírat vodu teďka na jaře a tak se u toho bavíme. Návštěvníci ze Sezemic budili pozornost hned při vstupu do prostorné sportovní haly. Pro svoje kamarády z Ostrožské Nové Vsi si vždycky přichystají překvapení. Letos bavili přítomné ve stylu hippies. Takovou tě znám, oči krásně zdá,
Při otevírání se voda z Labe a Kunovské tabule slila dohromady a sportovci předali klíč Ludvíku Ondráčkovi, bývalému závodníkovi a zároveň nejstaršímu činovníkovi. Pár dní po plese pak vyjeli novoveští kanoisté na soustředění do Chorvatska. Na začátek sezóny je čekají dlouhé trati, které nemají příliš v oblibě. Doufáme a děláme všechno pro to, aby prostě na těch důležitých závodech od května do července, aby se prostě našim dařilo a dokázali se prosadit do reprezentace České republiky. Asi nejdůležitější jsou tratě olympijské, samozřejmě z hlediska všeho, takže to je 200 pro někoho 500 metrů, pro někoho kilometr, od toho se to všechno odvíjí. Z aktuálního novoveského měsíčníku je to pro tentokrát všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou zase někdy příště.